vyhrála ČSSD. Zcela zřetelně je to vidět v případě krajského hlasování z této mapy. Z Česka zmizela modrá barva, ve všech krajích vidíte barvu oranžovou. ČSSD vyhrála 13-0. Už jsou zase na koni a žijou si jak baroni. Bez auta, chaty, velký mzdy. Dámy a pánové, nechci se vás dotknout, kdo z vás to má? Já mám hovno jako vždy. Mocí páč, plešatej, už je znovu bohatej. ČTV, bojuje si přiblíbilý, žertuje. Na nás a všechny se vždyckeje. Asi má proč. Už srdce ho krásnej pocit je. Prachy má a vždycky měl a nikdy se moc nenadřel. Člověk, jehož oblečení má nějakou hodnotu. To oblečení něco stojí. Boty, šaty, košile. Je tam zas, stejnej si ten samej hlas. Vrátí se mu vodu mi, jen kabát rozdí na ruby. On za nic nevíte. Já myslím, že všichni, kdo se dívali na přenos České televize, viděli, co se tam dělo. My jsme měli dostatek hlasů pro Václava Klause. Kdyby minimálně 2 lidé, kteří byli připraveni pro Václava Klause hlasovat. Pane předsedo, nakoupených hlasů. Kdyby všichni, kteří byli... Tak.